Zdravíčko lidi, teďka jsme přišli s klukama z Comic-Conu, je pátek 22.4. Tenhle event bude pokračovat až do neděle, takže tohle to můžete brát jako takovou pozvánku. A my jsme plný dojmu, já jsem tam byl letos poprvý, takže jsem přišel o nerdský panictví, nebo jak říkáš, věneček. A jdeme se na to, nebo jdeme si spíš popovídat o tom, co se nám tam líbilo, a tím se vás pokusíme nalákat na tenhle event. Takže hoši, začnu. Čau, Matouše. No, já to beru tak, že teďka jsi to sice uváděl, ale jsi tam letos poprvý, my jsme veteráni, my už víme, jak to chodí, takže co se ti tam líbilo, Péťo, jako nejvíc? No ale já nejsem zrovna moc Marvelovej a takovej, takže to spíš nechám na vás, ale mě tam samozřejmě se líbily cosplayerky, to bylo hezký, těch je tam hodně, takže to stojí za to. A samozřejmě ale i cosplayeři, že tam byl třeba týpek za Barbossu, viděli jsme tam Ironmana v zombie modu, Heavyho z Team Fortress, takže skvělý věci. A bylo tam strašně moc obchůdků třeba i s Harry Potter tématikou, jelikož jsem na tom vyrůstal, tak to se mi líbilo. Ty jsi Potterhead, no jasný. Přesně, byl tam takový jako divný Dobby a Mandragora, Lego Bradavice. Dobby byl hrozně divný, ale... Takže to je jenom takový ten start, vy tam vlastně přijdete a v tom přízemním patře máte vlastně všechny tady tyhle ty obchůdky a než to projdete, tak je to třeba tak, já nevím, na hodinku. A to, to jsme procházeli. A to jsme to docela speedrun. A to jsme to docela speedrunovali. Kromě tady těchto těch Potter věcí, jsou tam samozřejmě i marvelácký Pán prstenů, měl jsi tam popky, že jo? Lego věci, sladkosti z Japonska, bylo vtipný, líbilo se mi, že tam v papírových taškách se prodávaly hentai různý balíčky, jako mystery boxy, ale bylo vtipný, že jenom ta určitá barva toho hentaje, nebo že když jste si kupovali hentai, tak to bylo jenom v určitý barvě toho pytla. Když si toho člověk pak potom sundal tu cedulku hentai, tak to stejně bylo vidět, že to je prostě... Všichni věděli, že jsi koupil hentai, tak to se mi taky hrozně líbilo, to bylo skvělý. A zároveň, co mě tam zaujalo, byl koutek Alza tam má vlastní. A to by se mohli navázat. No to bys možná mohl říct víc, ty víš o Repče víc. No, proč já? Protože jsi kapitán Repče tady dneska. Jsem kapitán Repče. Alza tam má vlastní koutek, herní příslušenství Repčer. Alza teď, nebo už uvedla před nějakou dobou herní myši, klávesnice, židle, stoly, držáky na monitory, ale tady na Comic-Conu byl vlastně ten velký hlavní launch a ohlášení té značky, velký hurá a tak. Byl tam pěkný koutek, taková temná kosmická loď s pěknýma bodypaint hosteskama, ty se nám taky všem jako líbily. Všude tam zářilo to RGB podsvícení, byly tam k vyzkoušení kompy s těma herníma stolama, který se líbily, to by to byly hezky podsvícení, ty byly zajímavý. Byl great, no. Sice byly skleněný, takže nevím, jak by to vydrželo jako pitíčko, kdyby mi upadlo, asi ne, možná. Jo. Možná je to tvrzený, bych řekl. Možná zkusíme upustit pitíčko na stůl. Každopádně jděte se tam podívat, protože je to nová značka herního příslušenství. A myslím si s Matoušem, že je to docela dobrý poměr ceny a výkonu. Už jsme měli možnost to testovat i předtím, ještě než se to vůbec dostalo do prodeje. Určitě bude nějaká recenze, pokud budou dvě videa. Mně se hrozně líbilo, že tam za prvý běží nějaká soutěž. Do toho člověk má 25% slevu na veškerý tenhle ten Arsenal Rapture a do toho tam byly Rapture Mystery Boxy. Takže můžete za hezký peníze podle mě sehnat nějakou slušnou myšku, nějakou klávesnici a tak dále. Za mě osobně, mě se letos překvapivě líbilo nic Lego, protože mám pocit, tam loni nebylo v takový míře. Nebylo vůbec, bylo... byly jenom že výstavka malá nějakých věcí, ale nebyla možnost si koupit tady ty úža modely. Bylo za lepší peníze, já jsem loni nechal na Comic-Conu asi 3500 v mystery boxech a nesmyslech, ale to jsem si říkal, že mystery boxem jsem se loni spálil, nebylo to zase tak úžasný, jak jsem si myslel. Ale to, co jsem jako po čem jsem pokukoval, byly fakt ty Lego modely, ale to jsou jako tisíce, no, to už není jako... Jakože 3,5, to je prostě 8-10 tisíc za Bradavice a Lego Batmobile a podobně. Ale Batcave za 1500 bylo celá jako v pohodě, jsem myslel, to bylo dobrý. Jo, to bylo fajn. Ale hrozně se mi líbilo osobně, že tam, ať už máš rád vlastně jakýkoliv typ tý popkultury, ať už je to anime, Pán prstenů, Lego, Harry Potter, Star Wars, skvělý cosplay teda na Star Wars, ale i těch obchůdků, každý si tam najde to svoje, to je parádní. Ještě abychom nezapomněli, asi mě jako boomera oslovila taková ta arkádová místnost. Jo. Tam to normálně bylo naplněný statickou elektřinou. Bylo slyšet cívky ve vzduchu, smrdilo to tam těma spocenýma gamerama. Lankou a tak dál. Já teda za sebe, já jsem rád, že jsme tam loni byli, spíš tak za sebe oblídnout, ale to jsme úplně největší náhodou stihli kousek panelu holy z trpaslíka. Jo, skvělý zážitek. Takže máme tam fotečku s 10-násobným zoomem ze Samsungu krásnou a nahlídli jsme na panel a podobně. Ty jsou podle mě ale jako z 50% asi ten držák.
hvězdách. Rozhodně, za mě rozhodně. Letos tam jsou docela jako fajnový herci, si myslím. Bude tam Theoden z Pána prstenů, nebo je taky hrál kapitána v Titaniku. Bohužel na jméno herce si nespomenu. Bude hrát kapitána v Titaniku? No, samozřejmě. To nevím. Ale líbí se mi, že přesně stačí, když se doma, když si čteš komiksy, nebo koukáš na anime, najde si tam svoje. A pokud tě zajímá i třeba něco hloubš v tom daném lore nebo ti herci, tak od toho jsou tam ty panely, který s tebou souhlasím, to ve velkým držej a obhájí si ten to vyšší stupný, který tam je. Yep. A za mě to byl jako příjemný zážitek, je to hezký a myslím si, že pokud jste do toho zažraný, tak tam určitě jako celý den úplně v klidu zabijete, bez problémů. Já si pamatuju, jak začínal první ročník a říkal jsem si, že to nebude o ničem, že to možná může docela rychle, ale líbí se mi, že to každým rokem je vidět, že jsou tam ty lepší hosté, že to je možná o trošičku větší, možná víc lidí a tak dále. Myslím si, že to do budoucna ještě bude docela slušně. A dost možná to třeba i nahradí v budoucnu Four Games, mi přijde, když to srovnáme s tím letošním. Zase tak náročná práce není, jako. To letošní Four Games bylo jako... To bylo prostě... spíš tak jako jenom Four, no. Tak jako divný DLCčko, no, nepovedený. Ale jo, pokud nemáte teda naplánovaný víkend, tak můžeme vřele doporučit, je to jednou za rok, máte to ve Vysočanech nebo na Českomoravský, prostě u O2 Areny a stojí to za to, takže za mě dva palce nahoru. Za mě teda jako tři highlighty, upgradeovali jsme na novinářský VIP, že jsme šli do salonku, dali si pivo. Nejdůležitější. Highlight toho, zážitek. Bylo fajn, že jsme se tam dostali v čase, kdy ještě tam nebylo tolik lidí, takže jsme mohli líp natáčet, mohli jsme si to líp projít, nebyly tam takový ty tlačenice. Pak mi zaplesalo na srdíčku, že za náma někdo přišel a chtěl se tam vyfotit s náma všema, to díky bylo moc, fajn. To bylo skvělý. A nebojte se příště taky, že tam to navíjáku to se ještě moc děkujeme. A ještě jedna věc mi líbila. Příště by to mohla být holka. Tak. A pak se mi líbilo, že jsme to vynalezli novej char, a to je to Triangle Man. To je tak náš inside joke, ale u toho jsme se bavili tak 15 minut. Přesně tak. Takže pokud máte volný čas, tak určitě navštivte o víkendu Comic-Con 2022, navštivte náš stánek Rapture, protože ty produkty jsou super, podíváme se na ně v samostatné recenzi, stojí to za to, my jsme spokojení, saturovaní a můžeme v klidu odpočívat o víkendu. Přesně tak, od nás je to všechno, takže sledujte, odebírejte, zvonečkujte, sociální sítě jsme všude. Rapture man! Cringe nakonec a mějte se krásně, čau. Čau. Čus.